Proč přestat kouřit právě teď? Pokud přestanete kouřit právě dnes, za 20 minut od doby, kdy přestanete kouřit, klesne tlak a puls na úroveň jako před poslední cigaretou. Za 8 až 12 hodin se sníží hladina oxidu uhelnatého v krvi a hladina kyslíku se zvýší na obvyklou úroveň. Do 3 dnů se zlepší čich a chuť, dýchání se prohloubí. Do 3 měsíců se zlepší oběh krve a funkce plic. Za 1 rok se sníží riziko kardiovaskulárních onemocnění o 1/3. Za 5 let o 1/2. Za 10 let se významně sníží riziko výskytu rakoviny plic a jiných orgánů a za 15 let riziko infarktu je takové jako u nekuřáka. Přestaňte teď a buďte tady pro své blízké.